po dvou úvodních zápasech čtvrtfinále play-off prvního kolové ligy mezi hokejisty AZ Havířov a SK Horácká Slavia Třebíč v Třebíči se série přestěhovala na dva zápasy na havířovský led do K plus K Pneu Arény. První utkání mělo slavnostní úvod, ohňový nástup domácích hráčů, česká státní hymna v podání frontmana kapely Nebe Petra Harazima a slavnostní úvodní buli. Byl to boj se vším všudy, jak se na play-off sluší. Havířovští prohrávali, pak díky dvěma trestným střílením skóre zápasu otočili, ale třebíčským se ani ne dvě minuty před koncem zápasu podařilo srovnat. V prodloužení gól nepadl a tak rozhodovali samostatné nájezdy. V nich tentokrát domácí hokejisté nebyli tak úspěšní jako v průběhu zápasu. Ze čtyř ani jeden neproměnili a protože hostující kapitán Dolníček byl při čtvrtém úspěšný, zvítězili hokejisté Třebíče v sérii i po třetí za sebou a ujali se vedení 3-0 na zápasy. AZ Havířov, SK Horácká Slavia Třebíč nakonec 2-3 po samostatných nájezdech a ve čtvrtfinálové sérii 0-3 na zápasy. Thank you.